Tak jo, ahoj přátelé, kamarádi. Máme středu a pomalinku se chystám k odjezdu, nebo respektive pomalu už výjíždím. Takže si ukážeme, jak jsem se zbalil. Spacák, karimatka, plachta, pro jistotu na přikrytí na traktor, mám zbalenou na kapotě, před gumicuky. Na traktoru mám vedle nádrže, za nádrží mám kanistr, vedle nádrže mám ruksak, kde mám nářadí přípravu, kdyby náhodou se mě něco rozbilo. Na navijáku je přidělený kříž, hevírek a montajznu tam mám. Jo, mám. Tady mám batoh s věcma za baterkou. Tam mám pro jistotu kanistr s volejem. No, zbaleno, připraveno. Nastartujeme a pojedeme do háje. Musím uznat, že teda Pepino na denním slunci vypadá opravdu uchvatně. Jsem z toho hrozně nadšenej. Tak jo, držte nám palce, ať nám všechno vyjde podle našich představ a já se vám ozvu, až budu na místě. Tak jo, zatím ahoj. Dobrý večer, přátelé, kamarádi. Nacházíme se v naší základně. Vidíte, Pepa je zaparkovaný vedle polní kuchyně. Ono teda tomu se ani vidět, jo, ono je skoro 11 večer. Tady máme jeden stán, tamhle je velitelský, tady bude pro děti, tady máme našeho bojováka. Ale víc uvidíte zítra. Rychle vybalujeme na poslední chvíli a půjdeme spát. Takže více až zítra ráno. Zatím čau. Dneska na opravu máme tady bojováka. Bude dnešní program. A vidíte, je to klasický krátký favorit. Jenom s říznutou prdelí. Vybrakovaný prostě. Natřený na olivovou. No, taková prasárna prostě, to vidíte, možná i ty sváry, jako to je prostě šílený. Ale je s tím strašná sranda, no. Trošku se nám to hřeje, takže jdeme vyndat termostat, přetěsnit karburátor, protože nedrží volnoběh a jdeme dál, no. Ještě vám udělám záběr venku. Tady máme pojízdnou kuchyň. Původní AČR. Jeden stan, druhý stan, sprcha, velitelský stan malej. No, to by měla být kuchyň a my jsme to zneužili na dílnu. Že jo, Víťa? No jasně. No, jdeme na to. Tak jo, z vesela pokračujeme. Toto je náš druhý tábor pro vesničany, čili pro mě, pro mýho Pepína. Takže tady máme teda hlavní ubytování, kde vlastně budeme spát my a bojovníci z Opforu. Tamhle máme sklad materiálu na opravy, benzín, olej a t.a.p. Tady máme seník, tady vedle traktoru je dřevník a na tom se suší seno. Máme to prostě jenom jako imitaci, jo, takže to neberte do slova. Stejně oheň ani rozdělávat nebudeme. No, máme to se uzavřený maskovačkou. No, pro jistotu máme i hasičák, kdyby náhodou něco chytlo od Pepína třeba, jo, jeden nikdy neví. No a Pepíno se zatím chová velice slušně, všechno na ně funguje. Jediný co, lahonka přestřelka, dostal jsem lehce kuličku, no a prasklo mě zadní světlo. Ale to je jen tak jako jediný malinký detail. Jinak paráda, lak odolává kuličkám od Ersovek. No takže já jsem spokojený, teď si to užíváme, teď máme volno, program začíná až zítra. Takže dneska tady už jenom se zabydlujeme, čekám, až přijdou ostatní osadníci a večer pak až dorazí Opfor. No a čekejte na pokračování. Takže zdravím vás z páteční akce. No, traktor už dostal pár od kuliček, už tam mám nějaký dělíčky, je to docela sranda. Nějak mě to extrémně nevadí, prostě počítal jsem s tím a já si to strašně užívám. A máme souputníka bojovníka. No, náš stan
Šimon, vole. Pepa Pepříčič. No, tady Ondra chystá taktiku. Tamhle Koza, Vojta. Nabíjí zbraně, připravuje na večer, na večerní akcičku. Podívej se doprava. A tady je Dušan. Kluci, žádný bitky, jo, tady dneska. Uklidníme to, jo? Tak to teďka otoč. Vyklidníme se. Já ho sedím. To můžeš dostat bací, vole. Ale pred. Tak jo, mějte se hezky a u dalšího čau. Můžem! Takže levá strana první začíná, jo? Jenom naše řada, ale žmi to. Zamířit a pal, vystřelíme všichni najednou. Dobře. Zamířit. Pal. Dobrý. Pravá strana! Podél těla, kaláč. Podél těla, a co přiděj se slabá. Dobré, připravit. Čekej. Zamířit. Pau. Levá strana! Levá strana, krok dopředu. Zamířit. Pau. Kurva. Pravá strana! A my krok ne? Jo, my krok. Tak ten to bude velet, prostě řek, Vítě bude velet, krajní člověk. Okay. Tak zamířit. Je to cíle? Nemůžeme na hlavu. A pál. Já mířím Já jsem teď nedostal. Levá strana, krok dopředu! Krok dopředu. Zamířit. Pál. Nechceš to moje uniformy. Jo. Daj to. Zamířit. Nemíř na hlavu. Nemíř na tu hlavu. Já už tak píču. Dobrý. Nemíř na hlavu. Levá strana, krok dopředu. Zamířit. Pal. Kam to bylo jako? Ještě na koule. Tak jo. Krok před. Zamířit. Já se bojím. A pál. Ty kriple. Jsem se rád. To máš za tu ruku, že ji tam speš. Levá strana, krok dopředu. Zamířit. Ne hlava, ne hlava. Pal. Tak jo, pravá strana, krok před. Zamířit. A pál. Levá strana, krok před. Zamířit. Pal. Pravá strana, krok před. Zamířit. Já už se fakt bojím. Pál. Dobrý. Já ti dávám došu. Levá strana, krok před. Zamířit. Pal. Promiň. Pravá strana, krok před. Zamířit. Pál. Levá strana, krok před. Zamířit a pal. Pravá strana, krok před. Zamířit. A pál. Ty vole, to jsem neviděl. Levá strana, krok před. To už nejde. Ale kurva, že jde, vole. Zamířit na pal. Pravá strana! Krok vpřed! Pravá strana, krok před. Zamířit. A pál. Levá strana, malej krok. Zamířit nemá smysl a rovnou pálit.
Pravá strana, malej krok před. Ty vole, já budu mít tohle už říkat, ty vole. Zamíří. A pal. Došu, neboj. Dobrý, když už nemají smysl. Majonety! Dělej! Táta taky. Ty vole, jak už na babička. Dělostřelec to. Táta? Táta. Ale taky už byl postřelený a už se taky moc nedával. A noha amputovaná. Zaplať pambu mě zatím nikdo. Zatím nikdo? Zatím nikdo, zatím všichni drží. Tak to jo. Co ty tady mít, kamarád? To ještě jsem u tebe neviděl. Jen taková hračka. Hračka, můžu se podívat? A tady se kohoutek jakoby u toho. A to můžu dělat jakoby náboj. No dobrý kolečko. Koukaj, bys to viděl poprvé. A oni nemí taková zbraň, oni mají takový se zásobníkem ze spoda. To ne Takový? No ale pistol, kamarád. Tak to já nemám. Ale to je to. Jo, taková. Jo. Kamarád, tak rozdělává toto. Jak se to vůbec Olympic ses. Tak tady to natáhneš. Natáhneš. A je to. Kamarád, já něco říct? Za Běloruskou republiku. Zaber ho, dej ho! Tak, tábor máme ukončený. Jak vidíte, základnou se bourá. Už budeme se chvilku schazovat i stany. Tamhle Anička skládá malý stany. A já se jdu vrhnout na opravu pepína. Co se nám na pepínoj stalo? No, tak. Máme přetržený kardan a přervaný držák převodovky. Takže já jdu teď vyměnit křížek na kardance, ať aspoň je to provozu schopný, a pojedu s tím do garáže ke kámošovi a budu čekat pak na podval na odvoz domů. Jinak, ještě se nám teda stalo, že brácha namotal větev během tábora, takže máme přivohnutou jednu zástěrku. Jo, je to prostě tady v tom místě, to není moc vidět, jak je to zasraný, jo. Je to prostě tam přivohnutý. A jinak žádný škody jiný neutrpěl, motor startuje na první dobrou. Jo, takže já si myslím, že dobrý, no. Babička tady je teď schovaná, to tady teď nemám. Karter je neskutečně špinavé toho bláta, no. Tak jo, doufám, že se vám ten video líbilo.
budu moc rád za like, komentář, po případě i sdílení a budu se na vás těšit na příští akci. Zatím čau.